Zdraví, já Dizu ze Sereho Zapařmě a hraje mi Crysis 2 po další době, protože to ani se tady v průběhu dílu, proč, protože já za prvé zase opět musím změnit nastavení obrazovky, abych měl fullscreen, protože hrát to ve okně je fakt nuda. Takže konečně můžu se vrátit zpátky do hry, tak a nyní pokračujem. Samozřejmě nejsme tam, kde jsme minule skončili, a to z jednoduchého prostou důvodu. Během natáčení minulého dílu, který jsem dokonce uploadoval a málem zveřejnil, dokud jsem si toho nevšiml, tak normálně jsem nahrával díl bez toho, že bych něco říkal. To znamená, že to bylo jenom čisté holý, takový gameplay, kdy normálně jdu takhle. Takže a navíc tam to moc nedohrálo, jako nějak extrémně, a navíc se tam strašně na jednom místě sekl a sekl jsem se tam docela brutálně, jako nakonec jsem to teda dal, ale že mi to dalo zabrat, to teda jo. A nakonec jsem se tak skončil tady, tady protože tady protiteďka loď někde, ne? Co? Jo, tam trošku likvidují prostředí, ale to nevadí. Tam je ta nová věž, tam totiž jdeme. Tam směřujeme, k té věži směřujeme. Tak, já jsem tady totiž se takhle sekl, já jsem totiž... To je vlastně část, kde se odehrávají multiplayerová mapa jedna. A tam prostě těch sepů bylo tak tolik, že jsem prostě, to bylo úplně strašný občas zabít. No jako zabít je lehký, ale... Že mě vždycky nějaký jeden překvapil a jsem pak měl úplně problémy je zabít, že jo. To stejně bylo tady, že jsem se tady taky sekl a pak jsem říkal, tak na to kašlu, končím tento díl a budu říkat jako jo, dobrý, jak to udělám příště, no. Takže jsem vám zhruba nějak vysvětlil, jak to probíhalo v minulých dílech, v minulém díle teda, který jste bohužel neviděli, ale přišli jste jenom trošku akce, ne zas o moc, takže já nyní si zase pokusím pokročit dále, samozřejmě tak, zabijem tady to sepa. Musím zabít i ty další, protože jich tu bude jak nasraný, jich opět, já to tuším. Vlastně jsem nezabil ani tyhle ty a byl jsem tuhej. Vždycky jeden tam jeden dostal úplně hajzlík, vole. A on vždycky jak mě obešel, jeden mě vždycky obešel, takže ajíčko pracovalo. Prostě vím, že jako fakt dobře, docela jako makalo hezky. Tak jsem vždycky měl problém jako, že on mě tady neobešel a pak normálně přišel a na mě hej, ambush, vole, a byl jsem v prli plán, jo. Tak, tady jsem jak jako, ach, to nevidíte, už letí ty lodě. Nyní ještě poletí ještě jednou a zvrhnou další. To jsem si všiml, než jsem zabil toho jednoho, toho posledního, tak to tady zvrhli další lodě, inteligentně. A jich to měl co nejtěžší všechno. Tak a samozřejmě jsem si vylepšil oblek. Má to prý detekovat, když nepřijde blízko, tak mi to má něco říkat nebo co. Já se samozřejmě musím sebrat ty nanokatalyzátory. Nanokata. No, k se neseberu, nevadí. A tady si můžu sebrat. Tak, my se musíme skrčit, zvítelnit, dobit energii a vyrazit dál cestou tou hlavou po New Yorku. Tak, teďka jenom musíme zase někde zmerčit ty parchanty, oni budou tady, jo. Daj mi granáty. Ty vole, co to je za blbnutí? Ty hajzlek, mě můžeš vidět. Vidíte, už přistávají hajzlici, už přistávají. A už to fičí po mně, vole, už to fičí, no čumte na to, vole. Jo, jeden je tady blízko, já jsem zapomněl. Tady je. Takže to musíme vzít tudy. Tady kapsla, co tam vlastně oni přistávají, no jo, no jo, no jo. Přinabít, doběhnout. Níž k němu. Se svině zabrkovnicu, když je tak blízko, už to. Tady není. Dneska jsou kurva dost teda, ale... Dobrý, dobrý, to bylo dobré, si myslím. Tady musím zase pokročit. Dobrý, dvě rany brokovnicou je zastaví. To je dobré vědět, tady toto vždycky, něco mě píše na Facebook, místo ozývá v mobilu. Doufám, že jste to neslyšeli, to slyšel jenom já, tak vlastně nebudu zatěžovat samozřejmě, nechci ani moc. Zbývá mi poslední. To byl rekord, tyba. Za 4 minuty projdu takovou těžkou částí, které jsem minule trávil tolik času. Kurva, jich to víc zase, čumte na to, ty vole. To jsou takový hajzlíci prostě, tady toto, to je není možný. Kretení se vetřou všude, znamená tady ten obrněný hajzlík, vole. Chcípni ty kretény jeden, vole. Fakt hajzlo, vole. Vždycky nějak se objeví, jo.
To je fakt jak vetřelec toto. No, já jsem bez nábojů, vole. To je v preli asi. Co si seberu ty nanokatalys. Ano, vole. Ano, stridy, vole, a musím tady někde zmerčit náboje, jinak to nemá smysl vůbec. No, 16 nábojů, pak rychle musím přepnout na brokovnicu. Ty vole, jak to, ale fakt ty náboje! Počkej, ty nahoře byly jedny. Než se rozhlednu. Další budu vypadaj. Oh fuck. Jo, jako efektivně dobrý, no, ty vole. Jo, to se musí uznat. Počkejte, tady někde musí být náboje, to není možné, aby... Tady jsou, ne? No, tady jsou na B. Kurňa drát, vole. Dobrý, aj dobor, konice jsem nabral. No, ještě aby to nebyly, ty vole, fakt to takové akci. Tady, když to tady sepů, je to nemilé, tady když si podíváte na háčko. Když si spotřebáte, mám detektor blízkosti. Poblíž objeví nepřítel, takže toto... Já mám aktivo, mám 700. To asi díky tomu, že jsem zabil teďka tolik, tak teďka nyní zase poběžíme dál a já se pokusím to nějak dohrát. Myslím si, že už jsem za půlkou tušimli dobře, tedyž tak... Další budova se tam někde klátí, vole. No hustý, no. No, ta budova se mě líbí. Vidíte, udělám pokutu za rychlost, měřič rychlosti. To vás chytí v reálu. Mě taky, asi jsem moc rychlej. Ale já jsem to konečně uloží. Wow, štěstí to já mám. Tak, kde mi granáty, děkuji. Co čtverky, no tak. Samozřejmě vždycky C4 a co tady máme? Skarp na utání maršála. Nechám si to, co mám. A mám jít sem? Najít vchod do centra úlu. Už chápu. To by to nebylo, aby semka přistál nějaký hajzlík, že jo? Ty vole, oni tady! Za rohem. Ty hajzle. Počkejte, počkejte, co to je? A kurva, to je skurvený heavy, vole. To je skurvený heavy, vole, no. Ještě se nám hra uložila. Cipni hajzle. Dobrý. To heavy, to bude těžký dostat, na to jsou, myslím, že jsem počítal dvě javky. Akrát Joe Javely, nebo jak se to má jmenovat. Je to hafo náročný, si myslím. Oh, ten heavy jde ke mně, jo. To stane, to, tam je ten hajzlik, vole. On tady pobíhá jak kretén, jak míš, vole. A ten zrovna zavadil, když jsem ho chtěl odprásknout. Výborně. Dobře. Za mnou! Jak? Jak? Kurva heavy, vole. Jak se mohl ke mně tak dostat? To je nereálný prostě, když má zaprvé, mám mě to upozorňovat, což nedělá. Zebrou nanokatalyzátory. Vezmu džavku, vole. Ještě žiješ. Mezliku, ještě žiješ, jo. Počkejte, musím zase nějakou výhodnou pozici na to jako zabít. Pojď, poťa, poťa. A zle, smrdíš tamhle, jo? Debil jeden, vole. A jak se tam ten mohl dostat? To je nereálné prostě, když jsem se na něj přímo díval. No, já jsem v prdeli, vole. Vypali raketu, já jsem v prdeli, jo. Na to se potřebuji odejít. Takovýho heavyho, jak mám prostě vyřít jakýho kreténa velkýho zasranýho, vole. Jak mě mohu vidět? Nesnáším to, nesnáším ty sepy, to je prostě úplná kravina. Ty starší byly lepší, vždycky byly lepší než teď tím, si to jsou ne, vole, pohebnější, ale tam ti byly víc dotíravý aspoň. Ne dotíravý, no prostě byly, já nevím, ty jo, takový
silnější cíl, jo. Už jsem ho zabil, toho kreténa. Dvě rany džavkou, ne, tři. Tři rany džavkou, abych to kreténa sundal, vole. Neuvěřitelné toto. Fakt neuvěřitelný. Konečně jdeme dát, jo, ale to jsem nepochopil. Nepochopil jsem to vůbec, tady toho heavyho. Jak mám vždycky dost do mě, padla džavka C4, akorát C4 se k němu dostat a utéct, to je prostě unreal trošku. Op, tak. Končená skladba, hurá. Wow, náročné. Tak, nějaký protokol se mi tam píše? Jo, mám taky dojem. Čau, Argy! Pane, mě se strnou po... Jo, oni já to teďka chcou. Že chcou vlastně zaplavit kompletně celý ten, aby se to od těch odsepů. Jo. Hivka. Oh yeah. Have no time. OK, tak jdeme do hivky, tedy do líhni, ne? Hive... Čer je... Liar je... Líheň, myslím, ne? Nevím, je mi to jedno. Každopádně tím, že jsem takhle rozdrcený. A vlastně v knížce se vůbec nepíše o tom heavym. To tam nějak vynecháno, normálně si myslím. Pokud nebo si nepamatuju, já nevím. Já si myslím, že ho tam úplně vynechali. Že tady ten boj úplně vynechali. Jako to, co jsem teďka zažil. To tam vůbec není, není to. Tam je to nahrázeno rozhovory s přeživšíma a s selařema. Ježiši. Ty jsou zase teď krténi, vole. Pojď sem, vole. 20 jenom! Najdi Reverse a jo, může, jo, dobře. Wow, už jsem se jako žde ve třelec, ty vole. Útok na jádro úlu. Najdi IO skupinu, vole. Tak jeden. Granáty máme. Počkej to takhle. Nic dobrý. Cítil jsem se teďka jak predátor chvilku. Oh, láček nám tu projede. Tak. Akorát mi to spotřeba energie jak svině, ale. Taky pěkně. A mám pocit, že už... Ne, ještě ne. Ještě nevidím. Teď se tam zase objevili! Chobotničák. Zas nič, oni se prostě spamli! No a je dva chobotničáky. Tři. Fuj, to byl hnusný pohled. No, vezme si na nokato a půjdeme dál. Tohle jako je fakt pěkně hnusný od nich. Prostě uzavřený prostor, jak vole, to je vždycky hrozný, už se těším, jak budu hrát AVPčko takhle. To, ty vole, další kretén, vole. Cípni, hajzle. Výborně. Občas available. Počkej, my se tady vyskočíme. Tak se vyskočím, tak se tady pojdu trošku a půjdu dál. Tak, taktika options. Prozkoumat, pozorovat, šplhat. Dobře, jdu nahoru. Sběru si náboj a granáty. Půjdu nahoru, co mi tady čeká? Skurveně výbušný sudy, vole. Tady krete vymýšlel tady ten návod. Ko? To v kraji ty kumuly uvažovat, že... Ty pičo. Chcipni. Ty vole, my jsou rychlé a psy, vole. No ty výbušný sudy mě ten nedělal taky dobře, takže nejdřív odprásknu.
Tak. Cítím se mnohem bezpečněji teďka, aspoň. Bude jeden dole, dva dole, třetí ještě zbývá. Tři nabít. To někde tady, ta svině, vole. Saš. Tak, to bylo dobré. Ty vole, další, někde se tam zase vzal, vole. Dva další, vole. To je prostě, já nevím, co si oni mysleli, proč prostě nespawnli všechny. Ne, neumřel jsem nahoru. Jsem to říkal. Proč to prostě neudělí, že udělají level. Nenačetli ho, nedali tam všechny ty vetřelce, ty sepy, prostě najednou. Aby si s ním mohl člověk prostě navábit, pohrát, vole, všechno. Oni prostě místo toho, chcipni už. Oni prostě po to, jak postupuje, tak oni to detekují. A dle toho oni prostě jako si začínají spamovat. To mě připadá nelogické prostě. Mělo by to být prostě, že jo, teďka všichni jsou v tunelu, dobře, tak spanu všechny sepy, OK. Byl vzadu, a byli tam jeden, najednou se objevili tři, pak zase další. Nelogické, vole, mě toto. Prostě se měli spavnout všichni a pak by se měli, pak systém prostě člověk měl s tím poradit. Normálně logicky se s tím měl poradit. Že jo, všichni nával by na jedno místo, pak tam oni granát, vole, a byl by konec. Místo toho prostě... Prostě místo toho oni to... No, tady je to takový starý dobrý trik. Počkejte, tady to je, ne? Ještě ne. Jej, mají bugnutý. Hajzle. Tak. Tak, a chápete, že prostě to mohlo být jako lepší, takhle jako... Udělat tohle z toho, jo? Že prostě, já nevím, jak to vám to mám vysvětlit, prostě jak to bylo v jedničce, ve dvojice, v jedničce a ve Warheadu, že? Mě prostě člověk přišel a hnedka měl všechny spamované a prostě věděl, že ten je tam a... Takže prostě to měl všechno pod kontrolou a... Na CV byl dvole, no, snad. Co tady máš? Zásobice, šplhat, ničit. No, no. Tak jo, co tady jako... Jo, takhle oni to myslí, jo. Čím to bude? Tak schválně, vidíte tady nějakýho? Chceme na nový ještě. Co je toto? Nic, to nic není prostě. Tady byl nějaký sniper nahoře, jako hezká pozice a je totálně zranitelný. Tak. Co to kurva mám? Dej mi zpátky z Kára, vole. Co takový sračky, vole, fakt. Skár je lepší v tomhle simuleru. Nikoho tady nemám, nikoho nevidím, jenom tady tyhle si mají debily. Nikoho tady nemám. Až najednou. Teď to vybuchne. Oblek se restartuje. Proč? Tak. Jo, Central Structure. Jasný. Dobře, tentokrát tam nikdo nebyl, ale... Všichni víte, co myslím, že mě to prostě totálně vadí, že není to přesně dále, spamují se prostě, jak se nám zachce. Tam na začátku videa, nevím, to byla tak 7., 5. minuta, tak prostě nikdo tam byl jenom jeden, toho jsem zabil a pak z ničeho nic prostě se objevil další kretén. Z nějakého neznámého důvodu. Velko skoro jako obrovské skoro jako to jsou. No tak to bych chtěl vidět, jo. Jako velký to je to kurva, ale. No a někdo mi píše zase na Skype. Heavy, zase heavy, vole. Odejít. Neutralizovat, zautočit ze strany, jo. Wait.
tady je. Navíc mi zdá, že ta minimapa je nepřesná prostě. Co tady mám, že je nepřesná na mě. Nevím, možná je to o zvyku, ale oproti jedničce, ty prostě to bylo úžasná i proti vetřelcům, prostě i těm cepům klasickým, ten boj byl mnohem lepší. Nemůžu pomoct, kam ten kretén zase šel, vole, on je tady, jo? Tak toho kreténa jsem zabil. Tak, teďka začíní zase pošplavit nahoru, jak kreténí. Jsem vítelný, tak mě všichni vyjou, kde jsem, vole, a půjdu všichni po mě. No, tak to dojde i tak, ale... Pointa, chápete pointu, prosím, ne? Tam je nějaký novej zase. A dívejte, a už jde tam, už si jde pro mě, vole, jo? Hajzlíček. Ježi, nepište mi teďka na Skype, že zrovna fightu, největší fight světa, vole, a zachraňuji lidstvo. Jak se tam mohl vzít ten druhý? Jak? Teďka jenom čekám, kde se objeví ten třetí, čtvrtý. Ty Vojtek, kde se tam vzal ten ajzlík? Kurva drarád, vole. Dívejte se, oni se prostě všichni spamují jak chcou, do prdele. Jak se mohl tam dostat, to bych asi měl vidět a varovat mě, ne? Hajzlík, vole, jeden, ne? Kretání vcípní hajzle jeden, vole. Fakt debil. Prdele, jich tu zase bylo tolik, kde je ten heavy zasranej? Zase, tam vodní kůl se vzal, vole. Varuje mě ten oblek, až vystřelí, jo. Čekám toho dalšího zmrda tady, vole. Fakt. Nepochopím to. Neodlám to ani chápat, prostě nevím. A tady toho kreténa mám sundat jak asi, vole. Vycucat si z prstu asi 18 javelinek, vole. Prdele práce, vole. Ty vole, on používá nanostřely, nebo co? Prostě nechápu. Nechápu to. Nelíbí se mi to. Ne, jako prostředí hezké, nápad skvělej. Jezi, jak se mohl tak přesunout? Bože. Nápad skvělej, všechno v pohodě, teďka bys to chtěl uložit, protože vím, že u Heavy ho chcípnu. Pokud nedám javelinkou zase nějak inteligentně. Zase žije, vole, jo? Zase prostě žije, vole. To jsou tři rány javelinem, abych ho zabil. Ten nechápu to. Kolik do toho zásobníku musím narvat? Nic, asi popojdu nahoru. Uvělá kam jsem až. Jestli tam mohla někdy dojít, ten debil. Kde je? Počkej, to bude v dolní patře, přesně jak jsem se pokládal. Dvě poslední. Chcípni ty hajzle! Chcípl! Debil jeden, vole! Hajzlik jeden zasranej, vole! Odolnej, vole! Kretén! Děkuji. Fakt. 500 aspoň, děkuji. A čo mě těch 5 kilo, když prostě teďka jsem mám minimálně litr z toho, tak se podívám, co si můžu upgradeovat. Co mi zvýrazňuje trasy nepřátel. Čo mi to je, když budu někde jinde? Lepší má nanodobití 8000, má 2000. Během pádu. Rychlost šplání nižší spotřeba nejde při sprintu skákání. Tak to nepotřebuji, to mi zvuk kroku. Dám si stopaře teda.
Teďka bych měl vidět prostě, kudy oni chodí. Nebo, no, kudy oni šli, ne chodí, ale kudy šli. Teda, ty jo, ale. Chápete to? Já ne. Tak teďka tady musím tohle. Předně použiju. Tak, teďka se mám zabiju já sám. Alebo to musím opakovat ještě s několika tisíci paprsky, ale no, klasa. Tak jdem. Tak. Výborně. Tady to můžeme, tady se rozloučím, protože je to uložený, takže se zatím mějte a uvidíme se až u dalšího dílu. Takže zatím čus a doufám, že jste si video užívali. Nezapomeňte nás naštívit na našem Facebooku, který najdete na hlavním kanále nebo v popisku videa. A ještě to neumím ukončit pořádně a regulárně, takže se zatím mějte a čus.